Na krypta boty od Vans pro model Omara Hassana. Bota, která je vyrobená ze 100% semiše, na špičce a na straně, tady, kde taháte své olí, a umělého nubuku, který je tady na bocích. Navíc je celá západinka kožená, takže se vám jen tak nevydře a velmi dobře v ní drží pata. Jazyk mírně polustrovaný a uvnitř se skrývá takováto gelová vložka, která je stejně měkká po celé své délce. Velmi pohodlná pro náš šlap a velmi dobře tlumí dopady. La Crypta od Vans. Bota, která vám udělá dobře. That's not all. I did the breaststroke and the butterfly and the old...